Nazdar šopteťáci, v dnešním díle se podíváme na mobilní verze vašeho webu, nebo jestli váš web je responzivní, to znamená, jestli se dobře zobrazuje na mobilních zařízeních a tabletech. Podle webu Česká e-commerce je 47% nákupů realizovaných přes mobilní zařízení, to znamená, že 53% je realizováno z klasického počítače nebo tabletu. No, nebo spíš notebooků, tablet je už takové spíš mobilní zařízení. Pro vás to znamená to, že pokud nebudete mít správně zobrazované stránky na mobilních zařízeních, můžete přijít až o polovinu zákazníků. Sledujte dál Shopte.tv. Na začátku si řekneme hlavní rozdíl mezi responzivní a mobilní verzí webu. Mobilní verze, ta obvykle začíná m. a třeba facebook.com. Znamená to, že existuje jedna verze webu, která je přímo přizpůsobená pro mobilní zařízení a samozřejmě existuje normální doména, která funguje na počítačích. V momentě, kdy se detekuje, že se připojujete přes mobilní zařízení, tak web automaticky pozná, jakou verzi má nabídnout, jestli tu připravenou mobilní verzi, anebo jestli zobrazí verzi pro stolní počítače. Chcete mít jen jeden web? Je pro vás řešením responzivní web. Ten se umí přizpůsobit podle velikosti monitoru nebo displeje konkrétního zařízení. V dnešní době jsou mobilní verze webu na ústupu a převládají responzivní weby a mobilní aplikace. Mohlo by se zdát, že ten nejlepší způsob a ten nejvíce jistý způsob je otevřít si svoje webové stránky ve vlastním mobilním přístroji, podívat se, jak se zobrazují na landscape, na portrét, ale nebo můžete požádat nějakého kamaráda, který má jiný typ mobilu. Ale to ještě není ten test, který byste měli dělat, protože nemůžete otestovat úplně všechny druhy a velikosti mobilních zařízení, které lidé používají. Je jeden způsob, jak to můžete obejít, můžete navštívit nějakou prodejnu, kde si můžete vyzkoušet nové telefony a na nich si můžete otevřít svoji webovou stránku. No, to je jeden ze způsobů, ale pořád vám tam bude ubíhat moc času. A přece čas jsou peníze a vy ho nemáte zase tolik. A proto si ukážeme online nástroje, které nám tuto práci usnadní. Jedna aplikace od Google, test použitelnosti v mobilech. Pojďme se podívat, jak se používá. Na stránce search.google.com test mobile friendly si vyzkoušíme test našeho webu. Otestujeme URL. Počkáme, až proběhne analýza a zjistíme, zda je stránka optimalizovaná pro mobily a uvidíme také náhled stránky. Abychom získali přehled použitelnosti pro celý web, otevřeme rozšířené statistiky. Dostaneme se do Google Search Console. Vybereme náš web, který jsme si přidali. V tabulce níže můžeme zjistit, na jaké chyby bychom se měli zaměřit. Klikatelné prvky příliš blízko u sebe, text je na čtení příliš malý, obsah je širší než obrazovka. Podíváme se na chybu text je na čtení příliš malý. V tabulce níže zjistíme, kterých konkrétně stránek se chyba týká. Adresu prozkoumáme. Data se načtou z indexu Google a můžeme také zobrazit procházenou stránku. Snímek obrazovky získáme otestováním publikované adresy URL. Může se stát, že se stránkou jako takovou nebude problém. Malé písmo se zobrazuje například u drobečkové navigace. I tak je dobré stránku zkontrolovat. Mám pro vás dobrou zprávu, můžete si otestovat mobilní zobrazení. Velice jednoduše, pojďme se podívat jak. Nyní vám ukážu, jaký šikovný nástroj má připraven prohlížeč Chrome. Klikneme pravým tlačítkem kamkoliv na plochu webu. Klikneme na prozkoumat. A nyní si můžeme vybrat tady v touto malinkou ikonkou, na které je zobrazen mobil a nějaký obdélník, asi tablet. Si můžeme zobrazit tuto lištu, také ji můžeme zase zpátky vypnout. Takže necháme si ji zapnutou a nyní si můžeme vybrat užší pohled na náš web. Tak jak by se zobrazoval třeba na mobilu, což by mohlo být 320 pixelů, záleží jak velký mobil máme, jak velkou šířku, nebo tablet, nebo laptop. Díky tomu získáváme i hned pohled na náš web, podle šířky různých zařízení. Můžeme si zkontrolovat, zda se vše zobrazuje dobře, zda písmenka nejsou příliš malá, jako například tady v obrázku, který se smrskne, nebo jakým způsobem funguje třeba menu. Nabídku zase zavřeme tím, že buď to vypneme DevTools křížkem, anebo vypneme Toggle Device Toolbar. Velice podobně to funguje v prohlížeči Firefox, s tím rozdílem, že klikneme na prozkoumat prvek a opět vybíráme
ikonku, kde je znázorněný mobil a tablet. Zde si již můžeme vybrat, jak se náš web zobrazuje na jednotlivých pojmenovaných zobrazení, například iPad, Galaxy S9, iPhone a tak dále. Zobrazení můžeme zavřít opětovným zmáčknutím ikonky a nebo křížku. To nejhorší, co se vám může stát, je, že se na vašem e-shopu zákazník ztratí na mobilu, nebo že se některé funkce nebudou dobře zobrazovat. Pokud bude chtít naklikat třeba více produktů, tak to nemusí fungovat na mobilech, nebo tam bude chybět tlačítko objednat. To jsou všechno rizika, se kterými musíte počítat, abyste měli správně responzivní stránky. Využívejte řešení, které je mají. ShopTet to samozřejmě má. A já se budu těšit na další díl. Pokud se vám to líbilo, dejte like. A to by bylo pro dnešek vše. Nezapomeňte, že na ShopTetu poskládáte e-shop raz2 www.shoptet.cz. Klikněte a prodávejte. Ahoj.